Nejsem rasista, ale v některých případech malé násilí ještě není rasismus. Jo? Vždycky má městská policie právo, když je správně udělaná veřejná vyhláška, vlastně takového člověka odstranit z frekventované ulice. To je jedna věc. Druhá věc je předcházet tímto stavům. Já vím, bezdomovci jsou, budou, byli za totáčů, i když jsme si to nepřiznávali. No. Ale dobré centra pro tyto lidi častokrát spravila věc jako masivná kampaň, kterou by vedl městský úřad nebo v případě jiná organizace v celém městě. Obecné řešení neexistuje.